Ahoj milí, já jsem Rebook a vás tam u dalšího pokračování série Guild Wars 2 Heart of Thorns. A opět story, protože minule jsme skončili takovým strašným napínavým koncem, kde vlastně zemřel Trahern. Hrůza. Každopádně, když jsem odešel, tak nás to dělo do tady té mapy, nebo do tady té části. Takže pokračujeme, protože jo, sem by se asi těžko dostávalo potom. Takže asi se pokecáme tady se všema. Přečně to jen tak proklikám, abych zbytečně nezdržoval a já se to potom přečtu v klidu. Protože já bych to přelouskal, tak by mi to trvalo asi dlouho. A já teďka budou všichni nějakým způsobem hejtovat toho. Samozřejmě, Mordremota. A jo, asi budou všichni naštvaný, že zabil Trahrna. Jory, co ty? Jo, nejsem si jistá, jak se mám cítit. No, je to bída, no. Takže asi tak. A koho tady mám ještě? Jasně, Rytloka, na to nesmíme zapomenout. Rytloku, co nám povíš ty? Jo. Vliv magie tady je docela dost velký. Jo. Nemůže pobrat dech, chudák. Abraham. Takže máme vstoupit do středu. Dobře, takže sice víme, že koukám to zatáhlo Trahrna, takže asi nejspíš musíme být blízko. Já dám, že asi musíme ten chopper. Ne? OK. Takže dolů? Ne, dolů musíme jít. Tady vím, že na to ečí v předchozí misi. Že tady skočíte dolů. A tady jsou i hráči, dobré. OK, ah, super. Je tady takhle ta? Plošinka. Dobrý. Hearts and Minds. Ten loading screen zase. Padá. OK, ano, že jsem to nějakým způsobem přežil. To je poslední část tohleto. Sorry. No, ahoj. Co potřebuješ? Jo. Nejspíš. Uvidíme. Všichni napnutí. Trahern's here, and even if he is just bait, he'll still lead us to Mordremoth. You've made it this far. Are you ready for one last push? I am. I will never be the dragon's slave. We've got company. Dobře. Takže by Trahern možná nebyl mrtvý, že by ho sem jenom zatáh. Každopádně, jak se projít, tak to nevypadalo moc dobře. Dobrý, uvidíme. Zkusíme to. Každopádně může to být jenom past. Že, anebo, taky je prej drak možná zoufalý. Jako nevím, že by mohl být zoufalý, že jakože sem přišlo pár idiotů. A nejsem si jistý. Zrovna to by ho asi moc nezastrašilo. Ten, který vládne celý džungli. No to nevíme, no. Find Trahern. Jo. Takže by možná žil. Je naděje. Ajajaj. Ne, jak lidi nebudu. Nebo zase myslím nějaký dialog. Ale ne, veterán Stonehead. Of course. Jasně. Ne, to je kokot. Wow. Začal jsem tady trošku to tady vířit. Víte, co taky nesáším? Žáby. Žáby a všechno tady v jungle. Hele, hoši. Jo, přímo do poisonu. GG, Buku, GG.
Jak nebudeme exitovat, prostě hodíme se jenom od checkpointu, protože... Mhm. Skvělý začátek, prostě začneme tím, že umřeme. Oh, já slyším dráčka. A asi nemám moc radu, že jsme tady. Mhm. Jasně, takže zrovna se soustředí na bitvu, co se děje venku. Takže nejspíš nebudeme mít lepší šanci na útok, než je teďka. Zasraný žáby! Já je tak nesnáším! Ale ne, Rolling Idioti je taky super. Tak. Blade Dancer, žába. To je fakt něco tak strašného. To různě skáče. No, o tady tomu vůbec nemluvím. Primárně tam je to kokota bych chtěl zabít. Je to Blade Dancera. No tak, dělejte, snažte se. Rebound. No vždycky někam portnej, někam do fuč. A pak si ho hledejte. Tyhle to si já ten prdel. Takových misů, co to je? To je tyhle nějaký Neo z Matrixu, nebo já nevím. Wow. Konečně jsme se dokázali probojovat přes ty kokoty. Tomu říkám úspěch. Větší úspěch se dneska nebude. Probojovat se přes bandu idiotů. Marshal Traherne, can you hear me? Traherne? Oh, on je naživu. Is it? All but gone, Marshal. But my team and I will finish this. It's too late. I know. I am part of the jungle dragon now. It is everywhere. So how do we kill it? Burn every field, fell every forest? No. It can't be defeated that way. It'll just grow back. Its roots have spread too far. Too deep. Then we destroy the root, Mordremoth's mind. Its strongest attacks come from its mind, from the dream. That's our target. Sound strategy, Commander. Turn the tables and attack the dragon the same way it's been attacking us. Brilliant. You don't need a translator to understand that. The dragon doesn't like this idea. Yes. Strike at the dragon's mind through the dream. It can work. And my connection will provide the access you need. The Radanovans said each elder dragon has a weak spot. We just identified Mordremoth's. I'm ready. If I concentrate, I can open a path into the dream, into Mordremoth's mind. Your minds will make the journey, but your bodies will remain here in the cavern. I've seen enough metaphysical landscapes lately. I'll stay behind to keep the Mordrem at bay. I'll stay too. If something goes wrong, or Traherne isn't what he seems to be, I'll be standing by. All right. Three of us go in. Three stay behind. Dobře, takže můžeme si zvolit, jo, kdo s náma půjde. Já teda beru Brahma, to je jasný. My mother deserves justice, and I deserve the chance to get it for her. A teď buď Kanáše nebo Kate. Každopádně ona říká, že chce pomstit drakovi, i když nás zradila, tak já jí asi stejně budu věřit. A věřím jí víc než tady tomu týpkovi pochybnému, takže jo. You may not trust me, but I will not let any more Silvari become like Fowlan. Better death for my people than that. Tak, ještě si pomluvím s tímhle. I was strong enough to make it this far. Don't leave me behind now. Sorry, kamaráde, ale jo. Very well. Just don't die in there, or you'll ruin an otherwise noble gesture. Dobře, tak já si myslím, že jste připravený vstoupit do jeho mysli. Traherne, udělej něco, ať seš cokoliv. Wow, ale nevypadá moc fajn. Tak, dobrý.
shit. You should not have come here. I am everywhere. I am all. Docela namyšlený týpek. Only in your mind. And I will reduce your mind to ashes before I'm done. Old words, but empty ones. Okay. To you, my legend ended in failure, fallen, forgotten, and far from home. I'm done listening to these lies. You're not my mother. You're Mordremoth's toy. Okay. Tak to bylo docela rychlý, takže už tady fightíme i proti vlastním lidem, i když teda bývalým, ty kokos. Jakože docela se mi nelíbí, jako kolik to vydrží. Doufám, že to půjde trošku nějak snadnějš, jako... Já. Aha. Dobře, takže stačí jenom sundat jejího pejska. Ne, ale hlavně neumřít. To je možná jen taková drobnost, která se mi nepovedla, god damn it. Breheme? Kate? Tu tady ani nevidím. Jo, dobrý, dáš se mě, to je fajn. A dám, že teďka asi fightíme jenom jakože s Brehemem. Protože se jedná o R. Ty snipři zas. Tak, dobrý. Tak ona ho doresnou, dobře, tak... Nice! Stun? Ty vole, ale moc si toho nedělám. Come on! Nesmí resnout toho svýho parchanta mrňavýho. O, oh, za 40 tisíc, 52 tisíc! Holy shit! A vlastně jsem to nestihl, stejně jsem měl malý damage. Tak. No, dobrý, jak jsem si vyplácal icebow, nevadí. Tak hele, jestli to nevadí, tak já bych tě trošku zmrazil, abys tady tak nepobíhal jako šílenej. Tak, pup! Co ty na to? Oh. Jo, ona se zase portla. A tohle je zajímavý boss fight. Jsem teda, co přijde dál, ještě teďka budeme určitě fightit s Faolin znova. Nebo aspoň s něčím podobným, podle mě. Tak, Garme! Šup! Oh. Ten burning jako není moc fajn. Breheme, pojď mi pomoct, já se od obláčku fuč. Jasně, přímo pode mě to musí hodit. Přímo pode mě, Breheme. Jo, tak to je fajn, já už jsem nahej tady. A ono má full HPčka, to ne. No, každopádně vezmeme si tohleto. Oh yeah. Let's widen the rift. The more we crack open this nightmare, the weaker Mordremoth becomes. Dobře, jak ho rozšíříme? Uuuu. Takhle. Dobrý. Akorát. Commander, at the end there, she seemed like herself again. That's because we overcame Mordremoth's illusion. And the real heir would be proud of how you did it. Sweet, sad, lonely child, you'll doom us all. Without Mordremoth, Silvari will cease to exist. The dragon created us. It sustains us, defines us. Without it, we wither and die. I have to end Mordremoth's influence over us. It doesn't want soldiers, only mindless thralls. You fight for natural harmony and to ensure your family's future, but without Mordremoth, you can't have either. Yet I fight on. Better to be dead or nothing than to be what Mordremoth would make us. Wow, okay, tak
teďka Kate bojuje proti Pale Tree, což jak všichni víme, tak je ta, co zařídila vznik Silvary, kterou můžeme najít v Groove. Jako čeká se něco jinačího, ale okej, to je taky dobrá věc. A trošku se na to i začíná vířit. Nelíbí se mi, jak tady všechno kolem mě lítá a dává mi to damage. Koho si samonuje, nelíbí se mi to. Jejeje. Jo, takže musíme zabít dřív, než tam dorazí, protože jí budou healovat. A je jich nějak hodně. Dobrý. No, tak tohle už asi nestínu. V pohodě, zatím jsem tam k ní dostala jenom jedna. Což je teda lepší, než jsem čekal, jsem, že se jich tam dostat tak 50, jakých tam bylo. Jdu to dovnitř, protože jo, ona bude dělat čím dál větší kruhy. To se dá očekávat. Co teďka budeš kouzlit? Další kruhy, okej. Okay. Napůjdu k tobě a zakástím tě něco pěknýho, co ty na to? To se ti určitě bude líbit. Jo. Ty voka, co tady čaruje, to se mi vůbec nelíbí. A jo, další. Mhm, super. Jako oni moc nevydržej. Ale jako je jich na mě trošku víc. No, tak tohle to bude úplně pojeb. Holy fuck. 4! Ona dává ten knockback, pitomej. To je na tom to nejhorší. A tomhle říkám výzva. Tak. Když tam hodím AOEčko. Ne! Jasně, knockback zrovna do těch. Super. Dělej, heal. Tak. Ne, mě to zbředušila, to není fér. Dobrý. Už máš 4, ty vole. 5, super. Já neudělám normálně nic. Tady tu zabiju. Tak dělej. Kate. Udělej něco. Mhm, super, dobrý. Ty vole, já jsem furt na zemi. Zapte to. Yes. Přežil jsem, oh. The rift to weaken Mordremoth's mind and disrupt its control. If you say so, but I'm ready to strike if that fails. Dobrá, pojď do riftu, pěkně. Tady. Cucni se. Oh, shit. That's what the Pale Tree would have been. What Silvari would have been if Mordremoth maintained control of her. I was right. Better no future than that. I have to see this through, no matter what. Mordremoth has to die. Glad to hear you say that. But you'll have to prove it before I fully trust you again. Until then, I'll contribute. Mordremoth seems unable to maintain its illusions in the face of such fierce resistance. We're weakening it. Breaking its grip on the mindscape gives us the chance to take control. Our minds have power here too. Let's use it! Let's use it. Breaking Mordremoth's illusions until it's weak enough to kill. If you want to be part of that, follow me. Dobře, takže přesouváme se dál. A teďka jako zbývá si jenom naše iluze. Něčeho. Co jim teda myslím. A nebo ne? Tohle, že je Mordremoth, takový tlouštík. Když jako ten Pale Tree byl těžký jako prase, nechci vidět, co dokáže Mordremoth. Zatím mu nic neděláme, to je super. Defeat Mordremoth, teďka až super, on nic nevykecává, on po nás už útočil, ale
až to bylo součást dialogu, super. Co víc si přát. Naše sítětka tady máme oba dva. Oh yeah. Tohle není dokud... Tak doprostřed, tady to bylo určitě bezpečný. Takový tlouštík, čekal jsem prostě nějakýho obrovskýho draka v tady ty iluzi. A on mi přijde, tyjo, mě střezat takovýhle malejký tlouštík, tyjo. Co to je? Cítím se podveden. OK, jo, takže on musí otevřít teďka rift. A já ho tam se musím nalákat, že? Co kdyby se jako trošku hejbnul kostrou, Brehme? Udělej tam prostě do toho díru. Dá se nějakým způsobem zabít? Nebo co to zabíjí přes tohleto nějakým způsobem? Ne? Dávám tomu damage, dávám tomu damage. Ha, teďka už tomu dávám damage, tak to je dobrý. Tady budu jenom stát a zhrubu ho. To by mohlo fungovat. Naštěstí tenhle Ritlock není tak silný jako náš Ritlock. Haha. Tak, chci se dovnitř. Taky vysavač. Haha. To je dobrá věc. Takže on si vlastně vytvořil iluzi proti nám. A my jsme ji použili proti němu. Ach, chudák. Takže udělal se ještě pár ilužnů. A jo, my otevřeme rift. Uděláme si z toho spojence a pošlem to proti němu. Ojojojoj. Co to má vůbec? Quickness, to je super, no. Takže už tady Brian otvírá další rift, což je super. Jen odvírej, snaž se. Tak co vám vykásíš teďka pěknýho, kamaráde? Říká se, jo, můžu damageovat. Teď člověk neví, kdy můžu damageovat a kdy ne. Tak prostě, pustím to tam do něj. Jestli mu to líbí nebo ne. Jo, čory. Nemůžu být poražen. To říká většinou ty, kteří jsou poraženi během chvíle. Takže asi tak. Dej k zemi, Mordremote. Nemá šanci. Oh. Ale Jory je docela nakládá. Tak. Oh, je, ty aoječka všude tady. Oh, je. Au. Bolí. Dobrý. Super, díky. Pojď. Pojď dovnitř, potřebuji našeho spojence. Tada! Takže přece jenom... Oh. Jak to, když jsem u Brehema, proč jsem umřel? A oni mě neresnou. To jsou kokoti. Oh my god. Co to bylo? Když jsem byl pod jeho štítem. OK, takže updrafty fungují. To je super. Nevěděli jsme předtím, takže updraft bude asi lepší jak nějaký pitomej štít. Ej, lobem ve vzduchu stát. Latět, platit. Tady jsou shieldy různý. Ale očividně nefungujou. Dobrý. Ooo. Přichází do další fáze. Očividně něco rozbil. Si se steká, chudák. Jej. Nevadí, to půjde. To půjde nějakým způsobem. Teďka už máme dva spojence, teďka přijde ještě třetí. Koho jsme tam ještě nechali? To kanáše, nebo co to je za vocasa. Takže ten asi ještě přijde. Nebo ne? Nebo Logan by mohl přijít, a zaužá. Ah.
děláš? Přesně tak, je silnější než si myslíš. Co to je tak ta trojka? OK. Každopádně dostávám kotle. Hoši, nevím kde jste, ale potřeba bych trošku píchnout. Jo, by to zmizelo, fajn. Já jsem se prolít. Tak to je super. Tak, Brheme, kde děláš rift nějaký? Neděláš, dobře. Beru na vědomí. Jo, tamhle, už tě vidím. Abych byl připravený, když někde je blízko. Ne, nebudeš se tady se mnou házet. Tak, super, otevřeno. Tadá, další spojenec. Holy shit, ten shooter byl letěl blízko. Nahoru, nahoru, nahoru. No tak, už to dokázti. Vůbec se mi nelíbí, jak pomíhácí ty šutry odsas. Pryč, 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 pryč. Neříkej, že nám znova zmenší plošinku ten šulin. Říká už, že mám teďka kam šlápnout. No, šutr, plesk. Dostal jsem šutrem? Ne. Asi. Nevím. Oh. Takže mi nelíbí se mi to. Dělej, dokáz ti to. Jo. Oh shit. No jasně, switchneme to, proč ne? Tak jo, proč ne, pohodička. Tak, ještě jeden. Ježíš, další vlna. Pane bože, kolik to tady udělá? Já nemám zase jako za tolik plošňáků. Klídek. Dělejte. Super. Activate. Aha, mám to přerušil. Super, dělejte. No, není jako stunovaný nějak moc dlouho. Oh, shit. Ten damage. Dělejte. Zastřelte ho, cokoliv. Fortyria, jo. Holy shit. You did it. Two dragons down, four to go. We did it. Ty kokos. My jsme fakt sudali Modremota. Truly dead. I can't hear its voice in my head. It's completely gone. And we Silvari are still here. Still us. I wasn't sure. Commander? My sword, Galad Bolg, is nearby. It was a gift from the Pale Tree. I am connected. Bonded to it, only its power can free me from this. Please, bring it here. Okay. I have the sword, Marshal. Quickly now, use it on me. Kill me, Commander. What? No, Mordremoth is dead. We destroyed its mind from the inside. But I still hear its voice. Modremoth is alive. One last hateful vestige. A terrible seed planted deep in my mind.
You must kill me, Commander, before that seed grows, before Mordremoth reclaims what it has lost. What's left of me can't survive on its own. Strike now or... I am the future. I am this world. Oh, shit. You cannot destroy me. Run while you can. I won't let all this be for nothing. Stand back. I'm ending this. Now. Oh shit. Takže my se fakt porazili Mordremotha. Wow. Neuvěřitelný. Počkáme teda, kam nás to ještě hodí. Než si zase rozkecám. OK. Co tady máme? Je rozbitej meč od něj. Armor box, Victory Cash. Jo. You are journey. Wow, tak jsme to dokončili. Tak, co jsme ještě dostali z tady toho? Jasně, z Achievu, ten backpack. A co máme tady? Dostali jsme Look What Air, aspoň to vypadá. A to je asi tak všechno. Nic víc nemáme. Akorát ten jeho rozbitý meč jsme dostali. Wow. A co si potom budeme muset nějak potom odejít nějakým způsobem, ještě nevím jakým. Každopádně tohle byl konec Heart of Thorn story. Wow. Bylo to fakt něco neuvěřitelného. Ty mám ještě. Jo, tady můžeme odejít, super. Určitě tím nekončí série Guild Wars, stejně jako tomu bylo, když jsme zabili Zajtera, tak určitě to nekončí, zůstaňte tady, pořád budou další videa z GVčka, akorát trošku na jiný téma, těšte se na určitě bude nějaký další Living Story, bude pokračování, achievy budeme dělat, bude další návody a tu na další věcí, takže určitě se těšte. Každopádně, ke konci jsme viděli, jak když jsme zabili Mordremotha, tak z něj vytryskla všechna ta Leyland energie, kterou dokázal naschromáždit do sebe. A prakticky se rozběhla do všech světových stran. A co bylo zvláštní, viděli jsme Glintovo vejce, který dokázalo pohltit tu Leyland energii do sebe. A něco se stalo. Něco. Kdo ví co? Každopádně... Já jsem to řešil i v Redditu v jednom threadu, že pokud by se stalo, že ve světě v Týry by bylo až moc Leyland energie, tak by celý svět se prostě skolaboval a prostě by to bylo něco šíleného. Takže musíte být něco, co by udržovalo tu Leyland energii v rovnováze a právě by to mohlo být právě to Glintovo vejce, který do sebe právě vcuclo tu přebytečnou energii. Uvidíme za sebe díl, já osobně jsem strašně zvědavý, jak to bude pokračovat. A doufám, že Aynet udělá nějaký pořádný plot twist. Jo, určitě těším na nějaký další Living Story, který k tomu bude nějakým způsobem spojený nebo něco takového. A vy se těšte určitě taky, protože jakmile to přijde, tak určitě budou další videa.
A mezi tím budou asi nějaký návody opět. Asi udělám, jak vypadá Dragon Stand, nějaký podrobné věci okolo jungle pro ty, co nemají Heart of Thorns. No, uvidíme, co dál. Samozřejmě, pokud byste měli nějaký dotazy nebo chtěli nějaký specifický návod, tak pište do komentářů, já se pokusím vyhovět. No a já si myslím, že pro tohle dlouhý video a samozřejmě takový emotivní, zabili jsme Mordor, nebo ta sakra. Tak já si myslím, že to bude konec, takže určitě dejte palec nahoru, naštěte náš Facebook, Twitter, popřípadně Skype. No a uvidíme se nějakého dalšího videa, mějte se pěkně a zdím, ahoj.